Čau, vítám tě tady u mého nového videa, mé jméno je David a chtěl bych se tady tímto videem tobě představit. Takže předem se ještě omlouvám za zvuk a za občasné sekání tady hry, ale doufám, že nějak zvládnete a pochopíte. A teď k tomu, co bych tady chtěl dělat. Chtěl bych tady dělat různé roleplaye, třeba jakoby z Robloxu, různé roleplay hry a takové. Teď jakoby bych chtěl zůstat spíš u Emergency, jo, tady na jednom serveru, nebudu to teďka tady jmenovat, to možná až později, až si domluvím třeba s vedením a tak. A když tak někdy později bych taky chtěl třeba točit i nějaké různé jiné hry, ale to možná až v pozdější fázi, protože teď na to úplně nemám stavěný počítač. No a já si myslím, že by to k tomuhle videu mohlo být všechno. Když tak mi můžete do komentářů napsat, co bych měl zlepšit v natáčení videích a prostě takové různé triky nebo tipy ohledně YouTube, protože jsem tady teďka novej a určitě mi uděláš dobrý den, když dáš odběr a like a zvoneček. Já s tebou loučím a zatím čus.